Zdar lidi, tady Doč a Zuzka. Ahoj. A dneska pro vás máme deskovku Duna, hra o dobývání a diplomaci, kterou nám zaslal Blackfire a moc za ní děkujem. Je naprosto peckovní a už se hrozně těšíme, až ji budeme hrát v naší deskoherní skupině. Samozřejmě jsem si všechno nakoumal dopředu, abych vám k ní taky mohl něco říct, aby jsme to jenom tady nerozbalili, ale vysvětlili i trochu ty komponenty a tak dále a tak dále. Takže jdeme na to. První rozbalení. Zuzka už se na to taky velmi těší. Tato Duna tak vlastně je taková zjednodušená verze původní legendární hry Duna, která se dřív hrála nedávno, mám pocit, v roce 2019. Jo, nedávno, to už je pár let. Tak vyšla, mám pocit, ve druhém vydání, který bylo docela trošku lepší než ten základ úplně první, ale furt to je dost komplikovaná hra, ale když se ji naučíte, tak určitě budete nadšen, hlavně kompetitivní lidi, tak si to užijou hodně. Tahle ta verze tak je trochu streamlinutá, že prostě ji můžete hrát třeba za hodinu a půl máte dohráno, a vlastně zaměřuje se na ty nejdůležitější věci, což je souboj, zrada, bitvy o pevnosti, píseční červy, koření a samozřejmě bouři. Takže všechny tyhle ty věci tak se tam dějou. Bohužel, ačkoliv se to jmenuje hra o dobývání a diplomacii, moc diplomacie tam není, takže už se pomalu ale jistě vrhneme, ukážeme vám co a jak. Takže jako první, tak tady jsou frakční karty. Máte tady frakční karty všech národů a tady jako první tak máme Atreidy. Samozřejmě všechny postavy tak jsou aktuálně z filmu, takže všechna grafika bude přímo filmová. Jo, máme tady Vévodu Léta, teď Duncana Idaho, Paula Atreida a tak dále, ty ostatní pro jistotu nečtu, abych je náhodou neskazil. Každý ten národ tak má určitý schopnosti. Atreidové tak mají schopnosti v tom, že mají nejvíc generálů a zároveň můžou předvídat díky Paulovi, nebudu nic spoilerovat, předvídat, co vlastně zahraje nepřítel. Takže vy vlastně při souboji tak dáváte sílu souboje, generála a nějaký bitevní karty. Vy se vlastně na jednu z těchto věcí můžete podívat a tím získat docela dost výhodu. Tak, to by byly Atreidové. Pak moji oblíbenci Harkonnenové. Tak, Harkonnenové tak jsou skvělí v tom, že mají nejvíc karet zrádců. Zrádcové tady fungují tak, že vlastně vy při každém souboji tak použijete jednoho generála a ten vám vlastně v souboji pomáhá. Třeba řekněme tamhle barona Harkonnena. A má plus 6, jako by dalo by se říct, k útoku. Takže když budete mít 4 jednotky a ještě vemete barona Harkonnena, bum, máte 10 jednotek. Ten souborový systém funguje tak, že to všechno posčítáte, zjistíte, jak vlastně vyšly vaše karty a zároveň se podíváte, jestli nemáte toho velitele jako zrádce. Pokud by nepřátelský velitel byl zrádce, tak automaticky prohrává a automaticky prostě masakr. Všichni tak mají vždycky jednoho takového zrádce, ale Harkonnenové tak ty mají možnost mít až 4 tyhle zrádce a zároveň postupně si ty zrádce můžou měnit. Takže Harkonnenové jsou takový zákeřný a sprostý slovo. Takže to by byly Harkonnenové. Potom tady máme Imperium, který je velice zajímavý. Imperium funguje tak, že jeho hlavní schopnost je, že tady jsou karty, které můžete kupovat z tržiště, které vám dávají nějaký bonusy a tyhle ty bonusy tak jsou hodně silný a Imperium tak vlastně získává všechny peníze z nákupu těch karet. Normálně, kdyby Imperium nebylo ve hře, tak zaplatíte za tu kartu a jde to do takového banku. V tomhle případě, když je tady Imperium, tak vlastně všechny ty peníze jdou jemu. Takže čím víc kupujete vy karet,
tím víc Imperium se stává silnější. Jo? Všechno koření za karty dostanou oni a zároveň mají hlas a to je, že prostě na vás zařvou jo? A prostě přikážou vám, že musíte zahrát určitý typ zbraně, jo? Buď otrávený, projektilový, speciální a tak dále. Což se vám taky může hodit, protože vy tím pádem můžete potom zahrát kartu, která vám s tou zbraní pomůže. Tak, to by bylo Imperium. No a nakonec velkolepé finále a to jsou Fremeni. Fremeni tak mají jedno z nejsilnějších generálů a to Stilgarda, který má 7, což mám pocit, že je jako jediný. Ano, je jako jediný. No a tyhle se Fremeni se hrajou úplně jinak. Vlastně oni nabírají jednotky tím, že hned na začátku se jim objeví uprostřed mapy. A nemůže je zničit písečná bouře, takže jsou v pohodě s písečnou bouří a zároveň přesouvají svoje jednotky o 5 polí místo o 3 pole. Takže oni jakožto domorodci na téhle jejich domovské planetě, tak mají spoustu těchto výhod, co se týče přesunů, co se týče náborů, protože oni tady v podstatě bydlí. Jo, takže tohle jsou Fremeni. Když si to dáte všechno dohromady, tak pochopíte, že tady ten každý tým je něčím unikátním. Takže pokaždý, když budete za někoho hrát, bude to jiný zážitek. Jo? Když budete hrát za Atreidy, tak budete hodně dobrý v boji, budete mít hromadu generálů. Když budete hrát za Harkonneny, tak se vždycky budete těšit, jestli náhodou netrefíte zrádce toho nepřítele. Takže když tam někdo dá, řekněme, vévodu léta, tak vy si jenom promnete ruce, protože ho budete mít jako zrádce a on je zradí a všichni prostě zemřou krutou smrtí. Tak a potom tady máme ještě dvě karty, které jsou, když hrajete jenom ve dvou hráčích. Můžete hrát 1 až 4 hráči nebo tady dvoje karty, kdy vlastně Harkonnenové a Imperium jsou spojený a potom na další kartě tak Atreidové a Fremeni jsou spojený. Takže tady vlastně můžete hrát za 2 národy najednou, když budete hrát třeba jenom ve dvou hráčích. No, co se týče, teď jsem se úplně vyčerpal, musel jsem se nadechnout, co se týče těch národů, myslím si, že každý si vybere svůj oblíbený. Já jsem opravdu zvědavý, u kterého nakonec skončím, do komentářů mi když tak napište, který národ vás láká nejvíc. No, potom tady máme pravidla, takže to je klasika, to jenom tak prolistujeme, abyste plus minus věděli ty arty. Jo, takže tady máte prostě Imperium, jo, lehký návod, mám pocit, že to je asi do 20 stran, docela jednoduchý na naučení, jo, a na konci máte dokonce poraděno, jak vlastně máte plus minus ty národy hrát. Takže vidíte, tady jsme to prošli velmi rychle, velmi jednoduchá hra, velmi funkční. Tak, tady už budeme mít spoustu kartonu. Jako první, tak tady máte generály jednotlivých ras. Takže tamhle máte zase Vévodu, Barona Harkonnena, Bestii Rabana a tak dále a tak dále. Tyhle generály dáváte potom během té bitvy. A cokoliv, co je nad nima, tak to jsou jednotky. Jo? Když vidíte ty malý puntíky, tak to jsou vaši vojáci. Ty postupně posíláte na bojiště, zemřou, vrátí se, oživíte je, zaplatíte za ně, abyste je zase vyložili někde jinde a tak dále a tak dále. Máme tady teda Harkonneny a Atreidy a nahoře všechny ty číselné fifíky, tak jsou taky koření. Takže ono se vždycky na mapě objeví koření, vy tam můžete poslat vojáky a každý voják může sebrat 2 koření. Takže vy vlastně sbíráte koření, díky koření tak platíte úplně za všechno, jo, za oživování generálů, za oživování vojáků, za přesun vojáků. A zároveň to funguje jako vaše vítězný body, což je hrozně zajímavý, protože vy buď můžete vyhrát tím, že držíte 3 pevnosti, nebo máte nejvíc koření, jo? Pokud se nepovede ta první věc. Ještě zároveň se dává za pevnosti vítězný body, takže jedna pevnost mám pocit je 5 vítězných bodů a plus ještě k tomu přičtete koření, takže když budete mít 2 pevnosti jenom, to je 10 bodů a ještě třeba 15 koření, tak máte 25 bodů. Tak, to je vlastně ten první karton. Tady na tom druhém tak jsou vlastně
Další dva národy, tady je Imperium a Fremeni, zase jejich jednotliví vojáci a nad tím koření. Takže posuneme se dál, ať vás tady nezdržujeme moc dlouho. No a tohle je ta nejzajímavější věc. V první řadě tak tady máme generály, ještě Atreidů, protože oni mají sedm generálů místo pěti. Ale je tady tohleto velký kolo. Tyhle ty dvě kola tak se vlastně spojí dohromady a vy potom na tom kole si narotujete, jo, nahoře vidíte, jak je napsáno jednotky, bitevní deska, tak tam budou projíždět tyhle ty vaše jednotky na pravý straně, jo, takže vy si tam nastavíte, kolik najednou zautočí jednotek, takže když budete mít 20 jednotek a budete chtít zautočit z 10, tak si na tom kole nenápadně nastavíte 10, jo, zároveň je tam místo pro velitele, takže tam si vložíte svého velitele a takhle si vlastně nastavíte sílu vaší armády, takže když budete mít 17, a dáte tam Duncana, tak budete mít 20. A potom se to porovná a kdo bude mít víc, ten vlastně vyhrál. Zároveň tam ale budou samozřejmě ty zrádci, případně vám někdo může zabít velitele, případně ještě někdo může zahrát nějakou hnusnou kartu. Takže vlastně všechny tyhle ty věci jdou podle toho. Ale ten soubojový systém je úžasný v tomhletom, že prostě potom to kolo, jak si tam nastavíte a pak to vyndáte a pak je tam zrádce a pak umírá a všechno, tak je to prostě úžasný. Tak, tady máte samozřejmě druhý, což je identický, jsou tady tyhle ty kola dvě, protože když někdo bojuje, tak prostě bojujete vždycky po dvou, mám pocit. No, potom je tu žeton začínajícího hráče a potom jsou tu pevnosti, které jsou zasypané pískem. Takže vy, když hrajete v méně lidech, tak některé pevnosti zasypete, nebo se to třeba stane při nějakých kartách, to si ještě nejsem jistý, nechci vám to vyspoilerovat nebo sobě. No a potom je tu token bouře a ten token bouře, vlastně co je nalevo, tak ten se postupně posunuje po mapě a vlastně jakýkoliv políčko přes jakoukoliv část, co projde, tak pozabíjí všechny vojáky a zlikviduje všechno koření, pokud nejste schovaný v pevnosti. Takže tato bouře, tak si furt říkáte, OK, bude to v pohodě, jo? Protože ta bouře, mám pocit, že může posunout až o 6 polí. A říkáte si, OK, budu v pohodě, můžu si tady počkat a vzít si koření, nebo radši se půjdu schovat do pevnosti a neumřu krutou smrtí. To je další prvek náhody, který je tady docela zábavný. Tak, potom tak tady máme rovnou herní desku, na který vám vlastně vysvětlíme tak nějak, jak to všechno funguje. Tak, tady máte Arrakis v celé jeho kráse, ještě ho budeme muset posunout, ať to tady vidíte. No a tady je vlastně rozdělený na různý políčka, jo. Tamhle jsou různé pevnosti, jako Siege Habania, já se nebudu ani snažit to číst a další. No a vlastně kolem dokola té mapy, tak jsou políčka a po těch políčkách vlastně jede bouře. Jo, jinak tady máte prostě Tleilaxské nádrže, kde prostě se oživují vaši vojáci a velitelé. Vpravo dole máte banku na koření a když to posuneme ještě dolů, tak nahoře vidíte, kolik máme kol. Kol je jenom 5, takže je to docela svížný a nemůžete vyhrát v prvním nebo druhém kole. Takže kdybyste prostě hned nalítli do 3 pevností v prvním a druhém kole, nemůžete vyhrát, musí se trochu bojovat a tak, takže můžete vyhrát až od 3. kola vejš. Jinak vpravo nahoře, když to ještě posuneme níž, tak máte ještě všechny akce, které můžete udělat. Jo? Takže je tam, už níž nemůžem, takže já to tady posunu. Mám pocit bouře, výron koření, to znamená, že vy si líznete kartu a někde se objeví koření, jo, po bouři. Získáte karty, oživení, výsadek a přesun, bitva, sběr koření. Tohle všechno uděláte, boom, všichni se takhle vystřídáte a jede další kolo. Takhle uděláte 3 až 5 kol a zjistí se, kdo vyhrá. No a teď už máme, mám pocit, jenom poslední část a jo, to jsou karty a kostka. Takový ty malý puntíky černý v tom pytlíčku, to je jenom na spojení těch otáčivých desek, takže to není nic zajímavého.
No, tahle ta kostka, to je kostka bouře. Případně, když potřebujete hodit kostkou, tak používáte tuhle kostku. A jinak tady máme 4 balíčky, které vám ukážeme vždycky ze dvou stran. Takže jako první tady máme balíček zrádce. Když to otočíme, tak je tady samozřejmě Baron Harkonnen, aby bylo vidět, že to jsou opravdu zrádné karty. No a tady jsou vlastně všichni generálové ve hře. Takže vlastně zrádce může být kdokoliv, dokonce i vévoda Leto. Což je docela dost zajímavý a moc to nesedí do lorka, ale je to docela dost zábavný. Takže vy nikdy vlastně nevíte, kdo bude zrádce a jste jakoby furt na váškách. Ale může se vám stát, že vlastně z těch zrádcovských karet líznete i svoji kartu a když si ji necháte, tak máte jistotu 100%, že ten generál, který ho máte u sebe, tak nemůže být zrádce, což je docela zajímavý. Tak, jako další, tak tady je sada karet na Víron koření, kdy vlastně vždycky vezmete kartu a podíváte se, kde se objevilo koření a kolik. Jo, takže vždycky mám pocit po bouři, tak se odhalilo koření na planetě a vy tam potom můžete rychle naběhnout a všechno ho pobrat. Případně tam jsou ještě jiné karty, ale zase nebudeme spoilerovat. Tak a jako další, tak tady máme zbraně. Zbraně, vlastně bojové karty, kde jsou zbraně, případně obranné štíty a další takové věci. Samozřejmě se může stát, že když někdo dá laser pal, nebo jak se to jmenuje česky, a štít, tak vznikne nukleární exploze, což nikdo nechce. Ale funguje to většinou ve stylu kámen, nůžky, papír, takže prostě jed, tak projde třeba teď nevím štítem, nebo teď se nejsem jistý, nebo nůž projde štítem a jed zase dělá něco jiného. Každopádně se to vždycky navzájem kantruje a vy si vyberete jednu kartu, kterou použijete bojovou a jednu obranou, případně ještě nějaký další a to odhalíte zároveň s velitelema a se sílou vaší armády. No a potom jsou tu karty tržiště, ty vám zase ukážeme z druhé strany samozřejmě. A tady máte zase karty tržiště, takže jenom takovejhle art, zase z filmu. No a tady můžou být nějaký hrozný bonusy nebo hrozný věci. Například tady můžete kontrolovat počasí, takže zahrajete během fáze bouře, než se posune, že ten bouře nelze hrát v prvním kole. Ovládnete bouři a místo, abyste ji posunuli o hodnotu na kostce, posunte ji libovolně o 0 až 10 sektorů. Takže vlastně vy díky kontrole bouře můžete zlikvidovat půlku armády nepřítele úplně bez problému. Tyhle ty karty, tak je tam spoustu vtipných věcí, takže určitě tam potom ještě najdete další zákeřnosti, ale celkově, když si to všechno spojíte dohromady, tak je to úžasná deskovka. Úžasná deskovka, hlavně pro 4 hráče nejlépe. A ještě k tomu je docela relativně levná, protože už je starší, ale furt je skvělá rychlovka, hoďka a půl, vřele doporučuji, pecka. Tak jo, to je od nás všechno. Doufám, že se vám deskovka líbila. Když tak nám napište teda do komentářů, co se vám na ní líbilo. A zatím se mějte. Čus. Ahoj.